Dal jsem ho omylem do jiného líčku. Já jsem ho omylem, šéfe, se omlouvám, se vám moc omlouvám, že jsem vám kecal. Dal jsem ho omylem do jiného líčku. Slyšel jsem hluk. No, tak jsem ho slyšel do jiného líčku. Psali jsem ho prokotal a uzavřeli to už. Ne, teda, že to řekl strejda, že se našel ten řetízek. To je jako můj prastrejda a strejda mýho táty. Ale ne, vy jste dobrý. No, kdybyste byl jako strejda mýho táty a můj prastrejda, tak byste mu to zavolal a byl jste by taky v klidu. Pak jsem jednal s tátou o tom, 3 hodiny, 4 hodiny, mi vrtal do hlavy, kde je ten řetízek. A pak jsem mu taky řekl pravdu. Dal jsem ho omylem do jiného líčku. Všichni se mi umluvili. Jak babička, táta, strejda. Babice bych to neudělal. Jo, babice bych to neudělal. No, protože já jsem tam slyšel hluk, někdo tam šel po schodech. Pak mě volali, že... A slyšel jsem hluk a umělím se to dát do jiného. Jo, dal jsem ho omylem do jiného.